prvním pokusu dokážeme, aby sponka plavala na hladině. Když sponku položíme na hladinu, propadne se na dno. Ale teď uděláme to, že vezmeme sponku s papírem, opatrně ji dáme na hladinu vody. A teď se opatrně zbavíme papíru, který je kolem ní. A vidíme, že sponka se nepotopila. Ve druhém pokusu si ukážeme, že jsme schopni pomocí papírového ubrousku ponechat vodu ve sklenice, i když ji obrátíme vzhůru nohama. Začíná to papír a sklenička. Kolem skleničky opatrně obalíme papír, který následně nasaje vlastně hladinu a přicucne se k ní. A když teď vlastně ji vezmeme a otočíme ji vzhůru nohama, tak vidíme, že nám skoro nic neproteklo, sice malé kapičky, ale ten papír vlastně drží vlastně tu. V tím pokusu si ukážeme, jak ve sklenici se svíčkou se zvedne hladina po její vyhasnutí. Teď po zapálení svíčky dáme na svíčku sklenici a počkáme do vyhasnutí svíčky. Po vyhasnutí by se měla zvednout hladina ve sklenici se svíčkou.